Jak youtubeři okrádají, jo? Podržel jsi čičinu? Počkej, čičina je slovenský jako penis. Nebo jako je to jako kočka. Potřebuji překlad, teď se ztrácím. Cicina, ne čičina. Počkej, to jsou jako, to jsou dvě slova. To jsou dvě různý slova. Čičina je kočka a cicina je penis. Moment. Tam mi chcete říct, že to je, jako to je fakt slovo. Tak to já už potom jako chápu, že nerozumím Slovákům vůbec. Cicina je slangově penis. Takže když vám jako někdo řekne ukaž čičinu a vy mu ukážete umylem péro, tak je to vlastně jako v pořádku. Protože jste se přeslechli třeba. Ty krávo, tak to je masakr. Já se nemusím fakt naučit tohleto, to je mazec. Děkuju za informaci. Já se naliju vodu. Ten pokračuje v našem reakčním okénku, tyjo. Jak dlouho působí Madmonk? Ale u mě to funguje tak, že začíná fungovat tak po 40 minutách a funguje tak 4-5 hodin. Není to jako žádná dlouhodobá věc, spíš mi to prostě pomáhá overall dlouhodobě, díky vitaminům, který v tom jsou. Žolo se chytil stopořený péro z plavky a hýbal s ním a bylo vidět obří péro. Myslíš obří cicina? Je to předražený, okay, ale musím to mít. Děkuju. Tedore, děkuju brácho, díky za sup. Wow, ty vole. To je warning tohleto pořádnej. Tohle bych možná mohl používat před každým streamem. Takže přátelé, vůbec nám tušení, kde je to Kerry. Jsem hledavý, co nám k tomu do tomu řeknete, jo. Tak jo, jdeme na to. Řekni mi, jak bys někomu omylem ukázal péro, ty 5HD. Byl jsi někdy ožralej, kámo. Víš, jak jednoduchý je omylem někomu ukázat péro? To je až jako neuvěřitelně jednoduchý. Kvůli tomu už nepiju nějakou dobu. Tak, pojďme se podívat na to, jak youtubeři okrádejí, ty jo. Jenom bych rád prosím vás řekl, že toto video je 15+. Takže pokud jsou tady nějaký kindři, tak běžte hrát Fortnite. No a let's go, ty jo. OK, váš oblíbený youtuber je asi po 3 týdnech zpátky. Jste rádi, že mě vidíte? Ne? Tak v pohodě, já vás taky nevysvím. Hned takhle na začátek chci říct, že tohle video nebude na žádný přehnaně vtipný ani užvaný téma. Chtěl bych tu s vámi trošku vážně mluvit o něčem, co mě na YouTube stere už moc dlouhou dobu. Dělám, kdyby moje videa vůbec někdy byly vtipný. A tou věcí je vykrádání a kopírování videí. Kdyby prase mělo křídla, křídla jako pták. Myslel jsem si, že tohle téma je už na YouTube dávno mrtvý a vůbec nikdo ho neřeší, ale... Evidentně není. Nedávno jsem se tak brečel doma u kompu a projížděl jsem si vaše nádherný komentáře o tom, že mám umřít, když tu právě díky nim jsem objevil jeden... zajímavý kanál. Byl to kanál jedné divačky, kterou inspirovaly moje videa k tomu, aby vytvořila něco podobného. Ze začátku jsem za to byl upřímně rád, teda do té doby, než jsem se na ty videa podíval. No, ten týpek má extrémně špatný zvuk. Asi koukám jakoby, je to myslím, asi to není důležitý, když má půl minutu víc na tom videu, prostě jo, ale to nějak zvládnem. ...AliExpressu, eBay a dalších stranek, které se z vás snaží jenom vytáhat peníze a prodávat vás do troští prodat vaše orgány. Jako bych ten vtip už někde slyšel. Co je proto potřeba udělat? Zaregistrovat se, poslat ti peníze a prodat svoje orgány, ty zvrhlej skurvy. Jo, aha, to byl můj vtip. Mimochodem, slyšíte tu hudbu v pozadí? Kdyby našlo úžasný triko s Kimem, tak ti přijde. Když u jednoho videa nepoužiješ ani jinou hudbu než já... ukřižujte mě někdo na hořícím kříži, prosím. Fortnite mikinu, Fortnite náramek, Fortnite černouška z Ugandy a taky Fortnite drogy, Fortnite a taky dokonce Fortnite Horsta a Fortnite Hanu Montánu. Holky měly penály s Hanou, trička s Hanou, tašky s Hanou, Hanu s Hanou, drogy s Hanou. Česko. Naše nádherná zemička. Alík. Internet pro děti. Pojďme si ukázat takového stereotypního českého youtubera. Budeme mu říkat například TV Snickers. Jakákoliv podobnost s českými youtubery je čistě náhodná. Budeme jim pro tohle video říkat třeba Pat a Mat. Jakákoliv podobnost s pohádkovýma postavama je čistě náhodná. Jak je kámo možný, že normálně nejvíc cringe content, který je na českém YouTube, tak je od 12-letých holek. Jako, normálně by se fakt dal na tom jenom postavit kanál. Na tyhle těch reakcích, jo. Že to je úplně absurdní. Je to úplně absurdní, jako nechápu to, jo. Bože, ty jo. Nemám telefon? Tady mám telefon, vteřinu. Ten typ na tom taky není moc líp. Jasně, tak já taky se tady nechci nutně dělat z každého srandu, ty vole. Já mám taky zvuk, já mám taky prosím tě hlas jak 13-letý kastrát, jo. To prostě jenom jakoby záleží spíš to pojetí, jako toho, co ty lidi dělají, že jo. Pojďme na to. Jdeme na to. Byla jsem ve dvojici s mojí kámoškou.
dělám si prdel, nemám kamarády, chcípnu zapomnění. A pak jsem tu já, který bude navždy sám a umřu v zapomnění. Myslím, že nemusíte být zrovna Sherlock Holmes, nebo komisař Rex, nebo po***nej Scooby-Doo, abyste viděli, že mezi těma videama je taková malá, malinkatá podobnost. Asi jenom tak malá, jako je třeba, no, nevím, Socha svobody, Empire State Building, nebo velký černý africký čůra. Mimochodem, jak musí být člověk zaostalej, aby nezvládl vymyslet ani vlastní poděkování svým vlastním fanouškům? Jo a satyra se píše s měkkým i. Takhle to vypadá strašně. Ve výsledku by mě to asi ani tolik neštvalo, kdyby mě aspoň někde uvedla jako zdroj. Jenže jí díky tomu přibylo asi 20 subů, nikde se o mě ani nezmínila. A až ve chvíli, kdy jí moje kamarádka napsala, že mě kopíruje, tak až pak mě přidala do popisku. Vyletěl bych na praseti někam do oblak. Jo a komentář o tom, že mě kopíruje. Hele kámo, já teďka teda nechci jakoby nutně dezaprovovat poměrně velikýho youtubera, ale kdybych řešil každýho člověka, který mě někdy kopíroval, který má 20 subů na YouTube, tak bych se z toho jako zbláznil. A takový, a to já jsem jako malý člověk, já jsem fakt malý člověk na scéně, jako opravdu malý prostě. To je třeba, a to třeba kámo i v době, kdy jsme ještě pořád dělali hardstone videa, tak já měl takových kopikitů, až je to jako neuvěřitelný. To prostě prakticky každý kanál, který byl na scéně, který se toho do toho zabýval, tak vždycky vzal něco ode mě prostě. To je spíš takový jako zajímavý tohleto, ale ta podobnost je interesantní, to je jako rozuměno. Kerem měl v té době 15 000 subů, a jo jasně, tak to chápu. Super, já jsem potřeboval ten kontext, takže on byl malej a teďko nějaká malá typka ho začala kopírovat prostě, rozumím. Kinder party. Kopíruje samozřejmě, Kinder surprise. To smazala, protože pš, nikdo se nesmí nic dozvědět. Tyhle videa jsou těžší na udělání, protože se musí vymyslet scénář a samotný námět videa. Jo, s tím souhlasím. Sepsat vtipný scénář může zabrat třeba 3 až 4 dny. Ale ne tobě, do prde. Někteří z vás se možná říkáte, prostě se jenom inspiroval tvým videem, co je na tom, ty hulibrku. A nebo si třeba říkáte, tvůj život nemá smysl, jdi se zabít. A přesně v tom případě bych chtěl říct, že s váma nesouhlasím. Teda jako s tím, že můj život nemá smysl, máte pravdu. Nesouhlasím s tím, že je to jenom inspirace. Je totiž dost zásadní rozdíl mezi inspirací a doslovnou krádeží. Na inspirování se cizím dílem k tomu, abyste vytvořili vlastní originální video, není vůbec nic špatného. Dělají to všichni i včetně mě. Já se nepovažuji za nějakého mesiáše. Tenhle ten formát animovaných videí jsem taky nevymyslel já. Ale extrémně doporučuju od auta. Jestli jste někdy nevěděli tyhle ty animated shoty. Kerry mluví, jak kdyby zandal tolik madmonků jako Roman Vaněk v recenzi na madmonků LUL Tea Time. Extrémní Tea Time, děkuju. No, takový, já se teda musím přiznat, že tohle to je třeba jedna z věcí, ke který jako fakt zhlížím. Protože vy všichni víte, jaký já mám content, jo. Můj content je o tom, že já prostě hraju špatně hry a potom reaguju na content někoho jiného. To je prostě celý můj content, co já dělám, jo. A když se prostě potom podíváte na tyhle ty lidi, kteří skutečně dávají klidně i měsíce času do toho, aby dali dokupy nějaký spread a pak nakrasili tyhle ty animované shoty a pak to ještě musí nějakým způsobem nadabovat, tak to je úplně nejlevel tohleto. Tohle to je prostě fakt něco, čemu já říkám umění. A když to jako se někomu nelíbí, tak to už je potom jako jejich problém. Tohle to je prostě super, co ty lidi dělají. Jsem taky nevymyslel já. Ale přidal jsem k němu několik svých vlastních nápadů, můj specifický humor a všechny moje scénáře si píšu kompletně sám. Oproti tomu ale krádež je špatná. Ať už je to jenom krádež videa přes internet, nebo krádež, kdy přijdete za typkem na ulici, 30krát ho bodnete a potom utečete s jeho ledvinama. Takže prosím, nekraďte ledviny, srdce je mnohem dražší. A pokud točíte na YouTube, tak nekraďte videa. Sami pak přece nemůžete mít dobrý pocit ze svých videí a toho, že lidem přijdou vtipný vaše vtipy, když jste je nevymysleli vy sami. Pokud si teď říkáte, proč o tom vůbec mluvím a proč by vás to mělo jakkoliv zajímat, tak ten problém je, že přesně tuhle tu stejnou věc dělá i spousta youtuberů v Česku a spousta videí, co se pak ocitne třeba i v trendech, není nic víc než jenom doslovný překlad videí ze zahraničí. Spousta kanálů, co dělají videí... No ale počkat, s tímhletím třeba dost nesouhlasím. A vy, pokud uvedete perfektně zdroje a dokážete prostě jako, dokážete, jak to vysvětlit teďko? Když uvedete doslovně zdroje, inspirace, anebo třeba přímo toho videa a uděláte čistý překlad, který třeba něčím jako dalším ještě doplníte, tak se nemyslím, že to je nutně špatně. Protože ono na konci dne a vy nemůžete pořád jenom dělat originální obsah. Prostě spousta věcí je pořád stejných v tomhletom, jo. Je ale pravda, že jedna z věcí, která mě třeba hrozně vadí, a nebo teda která mě vadila, no, nebo vadí. Mě to vlastně na konci dne je úplně jedno, jo, ale jenom jako vysvětlím,
pointu. Víte, na čem vyrostl Steak jako youtuber, že jo? Aha, asi to spousta lidí neví, takže to mám asi říct. OK, tak. Steak je jeden z největších jako youtuberů prostě u nás. A on vyrostl na tom, že on vždycky vzal top 10 z Chili Chili. To je takový ten časopis, který vydával Vodafone, tuším, kde se dávno. A on vždycky vzal doslovně ten jeden článek, který byl v tom časáku a udělal z toho video. A na tomhle tom prostě vyrost, jo? A teďko, jsou tam dvě roviny. Řeknu, za prvý, moje otázka, první otázka je správně, že z toho udělal videoformát? Já si myslím, že to je v pořádku. Protože ten formát, jakoby to, co tam bylo, tak bylo podle něj zábavnou formou. On si k tomu prostě přidal nějaký svůj jako komentář, který byl zábavný, a nějakým způsobem to prostě zavobal do lepší věci. Ta druhá rovina, dal k tomu info, odkud to měl? Ne. A v tom je ten největší pain. Kvůli tomu já tak strašně třeba brojím proti Herdinovým editorům, kdy oni každý týden střihají nový vole a nejsou schopní dát do popisku aspoň ty klipy, který použijou. Přitom to je prostě úplně normální tohleto. Jo, to jsou prostě fakt věci, které dle mýho názoru musí prostě být kdekoliv. A to je realita. A není tam po čem se dalším jako hádat prostě, jo. Protože stejně vy někde v nějakém textáku ty zdroje máte a musíte je tam prostě dát, jo. Věř mi, je to obrovská práce navíc, ty klipy v popisku. Lukáši, já to chápu, že to je obrovská práce navíc, ale musíš to prostě brát tak, že zase ten člověk, který udělal ten content na začátku, tak udělal nějakou práci. A ty neděláš žádný originální content. Ty jenom balíš věci dohromady do nějakého střihu. Rozumíš mi, jak to myslím? To je třeba, jako když teďko bude tady Jacob uploadovat moje reakce na Kerryho a nedal by do popisku videa prostě tohleto video. Rozumíš mi? A třeba nějaký info k tomu. Hele, my každou reakci, co děláme, tak se snažíme dělat nějakou prostě na nějaký pozitivní vlně, tak aby to podpořilo tu scénu. Protože my víme, co děláme za obsah, jo? Krásný třeba příklad, tak jsou všechny k Snapyho videa, na který prostě děláme nějaký reakce. Třeba, že máme to Snappy a Ambition, jo, to je třeba úplný zázrak. Tak, třeba prostě popisek typu, Cloud reaguje na dokument o League of Legends, hráče Ambitionovi od Snappyho, určitě se u něj stavte na kanále, dělá neuvěřitelný content, zanechte mu nějaký ty lajky a odběry. No a já si tohleto myslím, že to je přesně to, jak by to mělo být udělaný. Protože když ty si prostě půjčíš od někoho content, tak proč by si jako nějakým způsobem neudělal nějakou zpětnou práci pro toho člověka, co ho udělal na začátku prostě. To je v pořádku, ale bere mu to views, vole. Ne, nebere mu to. Vemu, stáhnu klip a jeho odkaz dám do textiaku, potom je jen všechny vemu a dám do popisku, max 5 minut času. Prosím tě, Fantome, také to nefunguje. Oni právě tyhle ty reakce tak akorát ještě amplifikují ty views. To už jsme dávno vyřešili tohleto. Videa ve stylu top 5, top 10 nebo třeba top 420, prakticky jenom černou žebříček ze zahraničního YouTube videa a pak ho vydávají za svůj vlastní. Někdy použijí i stejnou náhledovku a někdy vykradou celý video slovo od slova. Samozřejmě vím, že jsou tu i faktoví kanály, který si vymýšlí a píšou videa úplně kompletně sami, ale bohužel to není ani polovina. Nebo pokud znáte youtubera, Luboš je celkem fajn, tak i on ve svých začátcích dělal to, že vykrádal zahraniční skeče bez toho, aby kdekoliv uvedl zdroj. A to není celkem fajn. Because it's not the house that's haunted. It's your son. There we go. Zjistil jsem, že váš dům není posedlý, ale váš syn je. Tak a je to. Aha. Oh my god. You're aqua perfect. Dubstep routine on 1, 5, 6, 7, 8 and bow wow. Přesně tohle jsem hledal. Raz, dva, tři a jdem! Pio, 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 pio. I now pronounce you husband and wife! Sorry, I kind of spilled a little bit on the bed. Wait, do that again. I think she's weakened by water. Huh, well what do you know? All those deaths could have been avoided if we just used water. Ve jménu Harryho Pottera říkám ti, odejdi! Pardon, trošku jsem kapl. No, ale ta voda ji oslabuje. Páni, takže všechny ty vraždy by se nemusely stát, kdyby jsme věděli, že ji ta voda oslabuje. No, asi ano. Oh,
Ale tohle je zábava. I have a really good idea. What? Remember that one trend we were gonna do? Hey, what's up? It's your boy the priest, and we got the demon right here who volunteered to do the ALS Ice Bucket Challenge. So here we go. Mám nápad. Čau všichni, tady je Farář TV a dneska vás vítám u takové trošku jiné Ice Bucket Challenge. Tak s tím koncem si to zabil. Prý tady je Farář TV a dnes si uděláme trochu jinou Ice Bucket Challenge. Ten vymítač ďábla XD, Farář TV XD, z toho nemůžu. Nejlepší byla nenávist. Pio, pio. Kam na ty nápady chodíš? To tak zamyšlení, ty vole. Já teda, jako tohle je třeba content, který nemůžu prostě na něj koukat. Tohle věc jde teda úplně jako děsný, ale tak já taky dělám děsný content, jo. To, ať se každý mu vybere z tohle toho, co chce, jo. Ale ty vole, takovýhle doslovný překlad, to je fakt zajímavý point, ty jo. Protože pokud by to bylo jako perfektně ozdrojovaný, dle mého názoru je to naprosto OK prostě, jo. Že jako prostě je tam jakoby extrémní inspirace, jako skoro 100% nějakého contentu, no a prostě akorát to udělal pro děti v Čechách, který prostě neumějí anglicky. Nebo dneska v té době ještě neuměli prostě. Ale je to zajímavý, ty jo. Mnoho lidí si taky nekouká odkud tě zdroj, ale Magical Wolfe, ale tak je ti asi jasný, že to není jakoby důvod neuvádět zdroje, jo? Kápeš? To je... Já přemýšlím, jak teďko, jak teďko vykántrovat tenhle ten komentář, jo? Bakalářská práce bez citací a odkazu na zdroje pomalu krát jistě jsou do vězení. Aristotela tak ale to je zase samozřejmě trochu extrémní, jo? Ono je taky teda otázka, jestli třeba bakalářský a diplomový práce jsou jakoby v dnešní době dělaný tou správnou formou, jo? A to teďko teda jdu jakoby do diskuze, do který bych asi jít neměl. A doba je trochu jiná. Většina věcí, které jako se lidi považovali za originální, už jsou dávno vymyšlený. A vymyslet dneska nějaký content, který je novej, je dost těžký, jo. Spíš zaplňuješ nějaký mezery na trhu. Zdravím tě, Petře, znám tě už nějaký ten pátek a musím říct, že u tvých streamů a videí se nikdy nenudím, kapa, a tvoje pleš mě nepřestává fascinovat, OMEGALUL. Další originální to najít, ty vole. Děkuji, brácho. Úžasný video! Já bych o jednom místě věděl. Tohle to stejný prý údajně dělal i Anna Schulz, ale bohužel jsem nenašel žádný konkrétní příklad. Možná taky proto, že jsem líná p***a a nechtělo se mi to nějak víc hledat, kdo ví. Ale i kdyby jo, tak zrovna tý jsem ochutnej to prominout, protože ona je tak hezká, jakože wow! Normálně zavolej Aničko, já vyběhnu, udělám brr brr a za minutu budu stát u tvýho baráku s pugetem růží, protože... OK, v pohodě. Jdem dál. Pokud už ale jste... Kdybych tohoto udělal já, ty vole, tak automaticky mi řeknou Klaude, ty vole. A teďko tady týpek, jo brácho, let's go. Takový simp, ty vole. Celá YouTube scéna je plná simpů, to je hrozný, no má, jdem dál, pojďme. YouTuber a musíte se ubrat právě k tomu kopírování, protože... jste postiženej? Tak je jedno pravidlo, které už jsem tady párkrát naťuknul a měli byste se jim za každou cenu řídit. A to je, vždycky uvádějte zdroj. Vždycky si dejte aspoň tu práci, abyste do popisku napsali: s tímhle videem nemám vůbec nic společného, netuším, co dělám se svým životem, tohle je ten článek, ze kterého jsem to ukradl. A to je přesně ten důvod, proč jsem si v tomhle tom videu nestěžoval na stejka nebo třeba filmový hříchy. I přesto, že filmový hříchy překládají slovo od slova videa od CinemaSins a o stejkovi se moc dobře ví, že svoje videa krade z různých článků na internetu. Každý s nějakým posláním. Jak může někomu chutnat teplý rum? Je něco po smrti? Tak ale aspoň po každý u svého videa uvedou zdroje do popisku. Teda jediný, co by bylo fajn, kdyby u stejka byl konkrétní klikatelný odkaz a nejenom nápis chili chili. Chili chili. Tak a teďka, vím, že to zase prostě znova opakuju, jo. Tohle to je přesně ten důvod, proč mě to fakt sere. Protože vy, když neuvedete konkrétní zdroje, tak ty lidi nejsou schopní dohledat si ty informace, které prostě chtějí. Třeba teďko se zase vrátím zpátky k tomu vole, jo. Hodně často se tam opakují ty sami youtubeři, že jo, a streameři v těch klipech. Tak je tak těžký tam dát prostě ten odkaz, ten konkrétní klip. Stejně ho někdo musí mít, že jo. Stejně tak prostě steak, tak má určitě odkaz na ten článek někde v nějakém textáku, tak je to úplně the fucking the same. Úplně chili, the same. Chili chili je velký jak vytáhaná k***a. Kde tu mám jako najít ten jeden konkrétní článek? Ale. Bedřich? What the fuck, ani nechápu, na jakou stránku se to vůbec koukám, co to je? Slyšíš mě, stejku? Stejku! Stejku! I přesto, že oproti stejkovi v zásadě vlastně nic moc ani nemám, tak dost smutný je to, že právě takovýhle videa jsou ty, co se dostávají každou chvíli do trendů a mají sledovanost několik set tisíc. Zatímco je tu spousta malých nadějných kanálů s originálními myšlenkami, co si o takových číslech můžou nechat leda zdát.
No ale to s tím vůbec nic, to s tím vůbec nesouvisí. Tohleto je korelace, která nemá vůbec žádný smysl v tomhletom. A to, že nějaký video má milion views a má nějaký skopírovaný obsah, a to, že nějaký jiný youtuber má prostě málo views a dělá nějaký originální content, tak to s tím vůbec nesouvisí. To je prostě kvůli tomu, že ty děláš ten content špatně. Dost často. A prostě potřebuješ se spíš zamyslet nad tím, co děláš, jak to děláš a jak to máš dělat jinak, jako jo. Who asked Pogo? Jděte do prdele, čete normálně. Tady to je samý Resident Sleeper, samý Pogo, samý kekvé, ty vole. To je zase chat tohleto, fakt, jako. Já chápu, že se tady nudíte, ale tak můžete spamovat něco chytrýho, třeba žalud V, ty vole. Nebo, no to teda moc chytrý není zrovna, ale já nevím. Hele, Adame, prosím tě, můžeš udělat nějakou užovku jako emote. My jsme těž původně chtěli udělat užovku, jakoby užovku, která by měla žaludí hlavu. To bychom možná mohli udělat, ne? A že by ta užovka jakoby chodila tam a zpátky. Dobrý, jdem. Chtěl ještě říct, že Aty nedávno dělal dost dobré video na stejné téma, kde se zmínil třeba i o některých věcích či lidech, kterým jsem se já záměrně snažil vyhnout, abych jenom neopakoval jeho slova. Takže se teď můžete jít podívat i na to a jo, to je vše. OK, takže já bych vám chtěl všem hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až sem do konce. Ještě předtím, než mi na tohle video budete chtít dát dislike za to, že jsem tady mluvil o vašem oblíbeném youtuberovi, tak bych chtěl, abyste se zamysleli nad tím, jestli to, co jsem tady říkal, bylo vážně tak strašně urážlivý, a nebo jestli na tom byla třeba i trocha pravdy. Mimochodem, vím, že mezi tímhle s tím videem a tím předchozím byla fakt dlouhá pauza oproti tomu, jaká je ta pauza normálně, ale jednoduše přechod na jinou školu a taky nemoc si zapříčinil prostě svý. Jo, a pokud vám teď přijde, že mluvím nějak divně, že teď můj hlas je nějaký jiný než normálně, tak je to tím, že tohle to dodabovávám až zpětně, říká se zpětně, prostě až potom, co už jsem dodaboval ten zbytek, a jednoduše mám teď rýmu. Což je taky důvod, proč tohle video vyšlo asi ještě o dva dny později, než by normálně mohlo vyjít, protože včera jsem nebyl absolutně schopný vůbec nic editovat a vůbec bych nebyl schopný tohle nahrát, tuhle endkartu. Pokud se vám tohle video líbilo, tak budu hrozně moc rád, pokud zanecháte like, napíšete mi nějaký hezký koment, nebo mě třeba zazdílíte, pošlete mě svým přátelům, svým nepřátelům. Pokud jste nový, tak budu hrozně moc rád, pokud zanecháte odběr a zaškrtnete zvoneček, aby vám neuteklo žádný další video. Tohle... Já mám moc chutí si podívat na tu nejhorší omluvu. Ale už to je takový jako pořád do kolečka, ty vole. No a na konci dne toto není špatný content. Mně se celkem líbí, že tady někdo dělá tyhle ty jednoduchý animated shots, protože to působí docela pracně. To je moc pěkný. Akorát jakoby ta forma toho sdělení je taková divná, jo. Já si prostě pořád nejsem jistý, jestli to, že si vezmu nějakou inspiraci na 100% a potom ji ozdrojuju, takže to je špatně. To je prostě hold jako jedna z věcí, kde nejsem schopný se nad tímhletím jako pořádně pozastavit a rozebrat, no. Koukni třeba na svoje cože, tam žádný zdroj na klipy nejsou, protože tam jsou akorát moje klipy, vole. Cože tři. Všechno je potřeba. Pokračování pořadu cože. Klaudova ohromná žalostná elegance. Oficiální název je stala ve vývoji. Ty vole, my děláme takovýho kontentu, že já už normálně ani nevím, co se vlastně děje, ty jo. Nejhorší na tom je to, že to actually není zase tak špatný název tohleto. OK. Co přeložit knihu a vydat ji v češtině a mít z toho profit, to už je špatně. Jo, to už je špatně. A to už je špatně. Protože ty tam už doslova porušuješ. No to je jednoduchý, to je plagiát. To je prostě plagiát v tomhletom, bych řekl jako jednoduše. Špatně to není, pokud na tom nevyděláváš, pokud vyděláváš na cizí práci jenom tím, že si upravil, co tam je dalšího. Upravil trochu věcí, je to v jiném jazyce, za mě to je špatně. No jiný tam jde ale o to, že ty prostě nejseš dneska schopnej tohleto v rámci informační doby vyřešit. Já dám jako celá příklad, jo. Řekněme, že by si chtěl udělat nějaký hororový sketch, jedna ku jedný, podle nějakého amerického youtubera. Třeba jako bylo v tom předchozím videu. Tak, ty. Nejsi schopný někde v nastavení na YouTube udělat finanční split. Prostě to nejde. Ty by si musel udělat třeba smlouvu s tím youtuberem, na základě kterého mu třeba budeš ti dát 30%, 50% výdělků z toho videa. No a vzhledem k tomu, kolik z těch videí dneska je peněz, tak se na to každý vysere prostě v tomhle. Je to úplně stejný případ, jako proč teďko nemůžeme na Twitchi pouštět copyrighted hudbu, protože nikoho nezajímají streameři. Prostě nikdo se s váma nebude bavit o tom, abyste si ty vole udělali licenci na, nevím, Detaina. No to je špatný příklad, ale nevím, třeba Eminema. Přesně tak, no. To je asi možná jako lepší. Asi tak. Vážně se to mám podívat, jo. Okay.
Kámo, normálně já z PlayStation, já celý dnešní stream, tak asi tyjo věnuju PlayStationu, protože jak nemám ten klíč dneska od nich, tak jsem nucený si koukat na videa, ty vole. Toto je, doufám, že toto je to poslední video v Onderovi, co vidím, tyjo, už to mám fakt plný zuby, ty vole. Pojďme se dohodnout, čete, jo, toto je poslední. Proč má Artix Tsushima a ty ne? No, protože Artix byl v předběžném přístupu a já jsem prostě na to zapomněl a nevěděl jsem o tom. Jsem blbej, no. Jsem prostě hlupá. Chcete podpořit mě i moji tvorbu? Kupte si můj merch. V popisku i nahoře v kartách máte odkaz, sdílím všechny fotky s mým merchem na mých storyčkách, tak nabíhejte, moc mi to pomůže. Charlie, jestli se ti strhly nějaký refily bitů, tak normálně napiš na support. To určitě najdeš, support Twitch. Nikdy jsem na tomhle tom kanálu teď neplánoval dělat klasický. Dlouho jsem nad tím přemýšlel, nejen věk hraje to, na co koukáme, ale i bohužel dosažené maximální vzdělání. Kdyby mohl Einstein točit videa, tak by bavili asi jen elitu, jak jsme chytří, bohužel ovlivňuje, na koho koukáme, proto má tolik věk vlček. Tak ale tohle to už je potom na tobě. A ty se můžeš vždycky rozhodnout jít jednoduchou cestou toho, že budeš dělat komediální content, který trefí co nejvíc lidí, protože lidi se chtějí bavit, a nebo budeš dělat nějaký obsah, který bude pro high erudovaný hráče, hráče, jakoby high erudovaný lidi. To je na tobě tohleto. Ono totiž naštěstí pořád platí jedna věc, a to je veliký hype pro všechny, který nejdou jenom po číslech, tak je to, že ne každýho zajímají čísla. Jsou lidi, kteří zajímají fakta, a jsou to lidi, kteří pořád tak nějak drží ten zdravý rozum na výši v tomhletom. Reakce. Vždy mi víc seděly reakce na nějaký větší celek tvůrců, anebo jenom nějaký shady poznámky ve videích. Jenže pak jsem narazil na samotného boha Ondera.cz. Věřím, že spousta z vás už viděla reakce od ST12, Duke Loka, anebo Šerifa Tondy. Já bych tady chtěl ale mluvit o trošku jiném problému, o kterém se zatím ještě nikdo nevyjadřoval. Pokud o Onderovi slyšíte první... Cloudův stream je jako vlasy, někdy je jich hodně, někdy je jich málo, ale vždycky tě sere to, jak tě neposlouchají. Já už to chápu, Artemiku. Ty jsi po mně chtěl, abych na to zareagoval. Cože? Nechápu, o čem to mluvíš. Gratuluju. Dobrá práce. Pojďme dál. Tak jde o youtubera, co točil 4 roky na YouTube. Podotýkám neúspěšně. Dokud přibližně... Počkat. Tak jde o youtubera, co točil 4... Kámo, to se děláte prdel, že Onder dělal i hardstone content. Kámo, tak... Jestli ten týpek dělal hardstone content ve dnech, kdy to bylo populární a já toho týka neznám, tak to je fakt jako absolutně anální youtuber teda. To je masakr a on, koukám, ty vole, dělal přesně to, co jsem dělal já? Dokonce koukám, přesně katoval ty recenze podle klas, aby to nebylo moc dlouhý. Lol, ty vole, no a 13 views, tak to je děs obavy, že jo? 4 roky na YouTube, podotýkám neúspěšně, dokud přibližně před měsícem nezačal vydávat ty nejpřehnanější reakce ve stylu kuře zneužívá svou nezletilou sestru, porty okrádá děti. To zní jako extrémně zajímavý obsah. To je úplně přesně to, co vždycky všechny zajímá. Patří mě. Za toto dostal Zloben, neukazuj na stream. Jo, díky, já se na to koukat nechci. A nebo Check Cloud je zaprodaná kurva. Čímž pochopitelně naštval fakt hodně lidí. Kámo, to ne... Ježíš, děkuju, Kerry. Já normálně, já mám fakt pocit, že jsem aktuálně úplně u každého youtubera, jenom díky tomu léty, jo. Jak jsem říkal, všechno zlý je k něčemu dobrý, ty vole. Aspoň díky Ondrovi všichni zjistějí, jaký čurák jsem. Tak, pojďme. Nemyslíš vážně, toto jako seriózně nemyslíš vážně. Já se z toho týpka poseru. Potom ale přišel a natočil svoji obhajobu a vyjádření, který je upřímně jedno z nejhorších, co jsem kdy v životě viděl. Je na stejný úrovni jako třeba Taryho omluva a je to taky důvod, proč jsem se rozhodl udělat si menší research. A jaká Taryho omluva? Tary se nikdy za něco omluvil? Můžu poprosit nějaký jako zdroj? Ne, nevím. Nevím. A za to jízdu autem? Jo, jasně. Jo. Chceš tohle dara? Chci, prosím tě, pojď na Discord, děkuju. By the way, takhle se dělá content, jo? Já reaguju na něco, o čem vůbec nic nevím. A lidi z chatu mi sem chodí říct, na co vlastně reaguju a jak to mám udělat, jo? Easy. 15-minutová omluva Taryho plná reklam. Hezké odpoledne. Čau, poslouchám. No, tak ta Taryho omluva, která tam byla, tak to bylo, myslím, že po tom videu, jak tam natočil svoji rychlou jízdu autem.
ve kterou zkrátka v tom videu bylo to, že se 12-13 minut omlouval za to, že vlastně už odjakživa byl takový, jaký je a bla, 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 bla. A pak vydal ještě jednu omluvu, na kterou si asi podle všeho sebral nějakého PR manažera a udělal video nebo dokument s názvem Já jsem tady, nebo něco takovéhohle. Má to asi 40 minut a po té době už se potom slehla trochu sem. Jasně. Takže další týpek, který není prostě schopný říct, udělal jsem chybu, jsem čák. A jenom rozvířil prostě ty vody pro svoje hejtry. Ježišmarja, ty vole. Děkuji, že jsi. Tak já jdu pokračovat dál. Ať se někam taky dneska pohnem. Jo, see ya. See ya. Protrpěl jsem si hned několik onderových videí a kromě pár nádorů jsem si z nich odnesl i spoustu věcí, o kterých bych chtěl do hloubky mluvit. Takže se pohodlně usaďte, děti, dojdete si pro popcorn. A ty nemáš zač ondere. Jdu ti dát tvojich pár minut slávy. Onder se zalekl negativního backlashe, co přinesly jeho reakce, a tak přišel s tou nejvíc overused a trapnou výmluvou ever. Chtěl jsem všechny nasrat. Chtěl jsem opravdu co nejvíce docílit toho nasrání a toho hejtu. Záměrně jsem vytvořil tedy přehnaně kritická videa. Za těch 6 dnů se mi podařilo dostat na takové čísla, na takové data, že jako analytik jsem z nich naprosto nadšený a byl to vlastně hlavní důvod, proč jsem to dělal. Vše to byl geniální plán na zviditelnění. To je přesně to chování, ze kterého jsem si dělal před dvěma videama prdel. Není teď žádný drama? Udělejte ho sami a pak řekněte, že to byl sociální experiment. Není to tak těžký. Je to ten stejný move, co používali přes rok TikTokeři. Použil jí Vlček i Mikey Pan s tím, že vše byla jenom reklama na pojištění pro pokuty. A když jde vaše tvorba spojit s Mikey Panem... Toto je s***ka. Toto je jenom taková možná rada pro lidi, který chcete, abyste někdy byli v reálu braný vážně. Toto to nedělejte prostě. Jakmile něco poserete, tak prostě přiznejte, že jste udělali chybu. Tam jakoby fakt na tom není nic složitýho, protože jakmile se budete z něčeho vymlouvat do kolečka, tak se z toho živoky nevytáhnete prostě. Já jsem tohleto, když jsem byl dítě, dělal taky a opravdu je to cesta do pekel. Nedělejte to prostě v tom. Tak. Nemám teda tušení, co tady udělal Mikey Ban, nebo jak se ten týpek jmenuje, ale prostě asi teda každý si tady evidentně dělal co v tom. Tak děláte tom, něco špatně. A ak to teraz náhodou Onder, nedaj bože, ještě otočí, že to bylo celé joke, iba som chcel pozornosť. Wow. Děkuji všem youtuberům a streamerům za jejich reakci a mé zviditelnění. CzechCloud, Herdin, Flygun.cz, Duklok, Rady a Stay12 a případným dalším, o kterých nevím. Tohle... Co to je Stay12? To je nějaký týpek, který má rád dvanáctky. Stay12. To je nějaký pedofilní content, ne? Kámo, vypadá to tak. Koule, jak uspokojit holku, ale uspokojit sebe. No třeba jako každý normální týpek, vole. Ty vole, kámo, já jsem neměl nikdy začít koukat na ty YouTube videa v České republice, protože to je fakt, čím navíc kontentu se koukám, tím víc začínám přicházet o zbytek mozkových buněk, ty jo. To jsou neuvěřitelní kusy. Vlček a jeho lízání. Dobrý, zpátky ke Kerimu. Doslova bolí jenom číst. A ne, udělat ten nejtrapnější a nejpoužívanější trik ever a pak se tvářit, jak jste brutální megamysl nad věcí. A mimochodem, celá tahle mentalita je úplně debilní. Proč jste zabil toho člověka? Já chtěl jenom zkusit, jestli mě to proslaví. Lol, aha, tak to je v pohodě. Tohle je ale bohužel jenom začátek. A to je dost... Tohle je dost špatný přirovnání teda. Jako myslím si, že já chápu, že to myslí jako vtip, ale fakt to jako by tam nebylo moc vtipný tohleto. Daleko lepší přirovnání tak je, chci pár lidem udělat horší život, jenom kvůli tomu, že já chci views. Toto bych řekl, že je daleko lepší porovnání, ne? V tomhle tom. Zrovna ty říkají něco o špatných přirovnáních. Kámo, máš v ní kouli. Potřebuji něco přirovnávat navíc teďko. Čiže to říkáš zrovna ty žaludy, ne? A teď moje přirovnání jsou úplně perfektní. Jako třeba all the time. Ty to přirovnáváš k pornu? No, protože všechno se dá přirovnat k pornografii. Já za to nemůžu, že to je tak strašně jednoduchý. Ach jo, pojďme dál. Onder.cz řekl, kromě toho, že to byl všechno geniální 300 IQ manévr, jak od vědců z NASA, že všechny jeho poznámky byly jenom sarkasticky. Moje videa obsahují velkou a notnou dávku sarkazmu. Reakční kanály by měly být vtipné. A já jsem se o to pokoušel ve všech svých videích součástí, nad kterýma si myslím, že se zasmějete.
Takže Dukloku, zkus už kurva přestat prohlubovat ksenofobii mezi Českem a Slovenskem. No, tady máte třeba přesně tu ukázku humoru, jo. Já jsem rád, že ty dokonce i tady 15-letý youtuber jako je Kerry, tak je schopný úplně přesně vytáhnout ty samý mrtky, který jsem vytahoval já prostě. Že tohleto třeba nemá vůbec se sarkazmem nic společného. Tohleto, co třeba teďko řekl Onder, tak to je normálně úplně v pohodě na žalobu. Od Dukloka. Jako bez prdele prostě, jo. Kdyby Dušan opravdu chtěl tohleto fokusovat, tak to může úplně v pohodě řešit jako za pomluvu, jo. Kámo, to, že tady o mě si lidi říkají, že jsem starý a plešatý a tak dále, tak to mě jakoby vůbec nevadí. Ale jakmile by tady někdo tyhle začal říkat, že jsem xenofob, který třeba nemá rád Slováky, nebo já nevím, třeba, nevím, lidi z nějakého divného města, třeba z Plzně, tak to už je možná jak zamyšlení tohleto prostě, jako jo. Nahlásit. Doufám, že dostaneš velmi brzo ban. Nazdárek. Najednou jsou všichni z Plzně. Přijít o celou kariéru i výdělky, lmo, to je ale šprýmař. Ondrášek se obhajoval, že se tomu lidi nezvánou zasmát, protože ty youtubery berou jako idoly. Nemůžete čekat, že vás pobaví video, u kterého někdo plive a nadává na vašeho oblíbence. Hele, já fakt nemám rád pimps. Ale když jsem se díval na celou tvoji reakci na ně, tak jsem nezvládl najít ani náznak vtipu. Jedinou emoci, co cítím, je kurevská nuda, čímž se dostáváme k dalšímu bodu. Dle mýho skromného názoru, co nikoho nezajímá, by měly být reakce k věci a měly by mít nějakou přidanou hodnotu. Můj reakční vzor je iDubbbzův Content Cop, což jsou podle mě nejlepší reakce, co kdy... Tak, tohleto je content of content. Jestli jste někdy neviděli tyhle ty content co videa, tak opravdu extrémně doporučuju, protože tohleto je to nejlepší, co na YouTube kdy najdete prostě. A říkám to jako opravdu v momentu, kdy já jsem si myslel, že neexistují dobrý reakce na ostatní content creatory, tak tohleto je absolutní masterpiece, jako absolutní. A víte, co je nejlepší? YouTube donutil iDubbbze tyhle ty videa skrýt, protože mám pocit, že to bylo kvůli nějaký velký žalobě od jiných content creatorů a byl nucený tyhle ty videa prostě skrýt na základě toho, že tam uváděl moc citlivý údaje prostě. Teď patří mně. Kdo si pamatuje Pstruha v chatu, tak víte, že třeba jeho tyhle keci dostali před soud a proto radši skončil, když byl nohou v base, poté co dostal podmínku. Fakt jo. Tak ono si jakoby zahrává s xenofobií, není vůbec žádná prdele, že jo? Protože, jako, opět, to, že řekneš o někom, že dělá špatný content, enjoy prostě. A pak je na tobě, jestli ty se přesvědčíš, že dělá fakt špatný content, nebo dělá třeba pro tebe zábavný content. Ale když o někom řekne, že to je xenofob, tak to prostě fakt je ty vole trochu k zamyšlení. No. Na YouTube vznikly přesně z těchto důvodů. Onder ve svých předchozích reakcích ale neměl problém klidně minutu sedět bez mluvení, což je přesný opak definice jít k věci. Čau, chlapi. Tak. Asi to od něj převezmu a začnu dělat hodinový reakce na filmy. Prosím, ne. Hele, Kerry. Vyser se na to, brácho, vyser se na to. Dlouhý reakce udělám já, jo? A opravdu bych nerad, abych na tebe musel udělat negativní reakci, jo? Hele, kámo, rozeberu tě do prvočinitele. A celý tvůj krátký život najednou nebude mít vůbec žádný smysl, tyjo. Já jdu ke Kerrymu, přesně, ty vole. Ne, ale jakoby zase je pravda jedna věc, a to je to, že na moje reakce už nemůže dělat nikdo reakci, protože by z toho mohli potom dělat jako fakt trilogii ty lidi. To už prostě jako fakt nejde, jo. Já mám totiž takový pocit, že ono na hodinu a půl dlouhý video se člověk ještě jakoby rád podívá, když třeba sedíš v práci a má to ve sluchátkách, ale jakmile už to má třeba 3 nebo 4, tak už to je prostě moc dlouhý, že už fakticky člověk není schopný udržet fokus u tohohle toho. Jo, to je prostě jakoby čistě můj point of view. By the way, Jacob, kde jsou ty videa do prdele, ty vole? To budeme jako teďko dělat jedno video denně, nebo co? Já mám se zavolám, ty jo. Ty vole. Nějaký přidaný keci to sice jednou za minutu mělo,
ale většinou to byly nesmyslný žvásty, že kazí děti, jsou lháři, anebo zaprodanci. Ale okej, chápu. Podle Ondyho logiky tyhle ty videa nejsou myšlený vážně, a tak se nedají ani kritizovat. Což je sice blbost, protože ty videa jsou objektivně celý špatný, je to předražený, ale fajn. Ale bohužel pro našeho mít. Megamysla, Onder ve své obhajobě ukázal svou představu ukázkový reakce, která nebyla o nic moc lepší. Takhle bych si rád představoval svoje další videjka a další reakce, kromě těch klasických. Pořád se většinu času jenom tiše díval na špatně sestříhaný názory streamerů. No, pak vždy jen opakoval něco ve stylu. Zkuste opravdu respektovat jejich názor. Ježiš, tohle je mý content prostě. Kámo, Onder, který se kouká na opata, jak se kouše nechty, na kterýho se kouká Kerry, ty vole. A všichni drží hubu. To je prostě fakt pík internetu. Tahle ta scéna je tak v píči, že už nikoho nezajímá dobře udělaný content. Všechny zajímá jenom tohle. Ježiš, to je konec. Až se to koukáme. I když nesouhlasíte s názory jednotlivých lidí, tak je za to nehejtit, abyste nebyli kritičtí k těm odpovědím. Takže z dlouhých videí o něčem přestupuješ na dlouhý videa o ničem. Doufám, že se cítíte obohacený, protože tohle je vrchol československý YouTube tvorby. Včera taky Onder vydal svoji omluvu Dušanovi, že ho ve svém videu nazval rasistou. Chtěl totiž jen poukázat na toxicitu lidí a neviděl žádný Duškovo video, který by tohle tvrzení vyvracelo. Největší chybu tady té kampaně No Hate, kterou jsem vytvořil, a to je, že jsem to video neviděl. Je právě to, že jsem neviděl to video, ve kterém to říkáš. Sorry, ale ať už byl účel sebelepší, tak tohle je extrémně silný statement, co nemůžeš říct bez dostatku důkazů. To je, jak kdybych na souseda zavolal Benga, že může mít ve sklepě mrtvoli, protože, co já vím, já jeho sklep neviděl. Toxicita ve hrách. Je neuvěřitelný, že opravdu s každým videem tak mě to přesvědčuje víc a víc o tom, že ten člověk je úplně mentál. Jako, jestli je schopný, teďko bez jakýkoliv legrace, jo. Jestli je schopný o Dušanovi udělat video s titlem, že to je xenofob a rasista, bez toho, aniž by se podíval na nějaký materiály, který k tomu jsou, tak to je opravdu bez prdele na to klidně to řešit jako pomluvu tohleto. A ještě se k tomu přiznal. Jako to je třeba, tohleto bych si třeba v životě nedovolil. Já osobně, jo. A kdybych tohleto, kdybych do takovýhleho sporu šel, tak, tak určitě bych chtěl mít tomu veškerý podklady prostě, jo. Protože bez toho to jinak nejde, jo. Myslíš si, že to je velká pomluva xenofobie? Hele, já si myslím, že s tím, jaká aktuální situace ve světě, tak je to opravdu jako veliký, jako big deal tohleto, jo. Ono samozřejmě, my se můžeme bavit o tom, že to, že tady teďko on bere jako xenofobie to, že to je Češi vůči Slovákům a Slováci vůči Čechům, tak já si pořád ponechám svůj starobní názor, že Češi a Slováci jsou dva národy, ale pořád jsme bratři a sestry. Máme podobný jazyk, máme podobný země, každý prostě máme jakoby svoje dobrý a špatný vlastnosti, každý na tom jsme nějak prostě, jo. Tam, o co jde, tak je teďko ve světě problém s rasismem a xenofobiím je v tom, že se tady řeší bílý versus černý a to je úplně jako jiný díl. Tak možná v tomhletom se můžeme bavit, že to není tak strašně jako špatný o někom říct, že to je rasista, když se bavíme Češi versus Slováci, ale pořád to je pořád to je sviňárna toto. Jako třeba úplně strašná, jo. Tohle by fakt, jo, neměl nikdy nikdo vypustit z pusy. Pokud tomu nemá samozřejmě veškeré informace. Když se mě tady ptal, jak dlouho, jestli lidi dokoukávají moje reakce. Hele, koukali jsme se, že okolo 80% lidí dokoukává naše videa. Což teda na to, jak máme dlouhý ty videa, tak bych řekl, že to je docela jako zázrak, no. Jestli kdo zajímá jako takhle, prostě v tomhletom. Pojďme dál. A všeobecné hejtování je prostě špatně. Toxicita je špatná věc, ale zrovna ty bys o ní měl pomlčet. Onder má totiž svůj vlastní Rust server a existuje hromada screenů, kde se tam Onder chová nechutně toxicky k hráčům, žebrá o donaty, anebo kde se na něj lidi prostě stěžujou. Já bych jenom ještě rád řekl, že k tomuhle tomu jsem dostal od strašný spousty lidí opravdu hodně různých soukromých zpráv, úplně přesně tohoto toho typu, jo. Že lidi mi psali, posílali screenshoty z banů,
o tom, že žebrá o peníze, a o tom, že dluží někomu peníze, že někomu ukrad skiny, že někomu dluží prachy za to, že prostě pronajímal nějaký prostory a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě jako opravdu se jedná o desítky a desítky lidí, kdy každý z nich má prostě nějaký problém, jo. Tak takovýhle člověk, když se potom pustí do takovýhle situace, tak do takovýhle toxicity, takovýhleho hejtu, tak je pak samozřejmě jasný, že to dopadne takhle prostě. Ty debílku, rasismus se nenávidí jiné rasy, jinou rasou, než se nenávidí dva národy. To není rasismus. Já mám myslím, že to opravdu vážně. Je mu hodně. No doufám, že je v pořádku, ty vole. Pojďme dál, ty radši. O donaty, anebo kde se na něj lidi prostě stěžujou. Tohle je ten tvůj hashtag no hate, jo? Když se teda takhle nechutně a hloupě nahnal fame, tak zbývá jediná otázka. Získal jsem nějakou pozornost, teď už jenom bude ukázka nebo otázka, jak se mi s ní podaří dále pracovat. A jestli se mi podaří třeba převtělit do něčeho pozitivního pro nějaké informativní videjka o tom, jak třeba správně dělat content nebo náhledovky a tak dále. Člověk, co před měsícem ani neměl náhledovky a doteď občas na nějakou zapomene, tak chce radit lidem, jak dělat náhledovky. A když už nezapomene, tak je to ten nejvíc basic náhled. Je jasný, že velký nápis reakce, clickbait nadpis a kontroverzní název prostě funguje a fungovat bude. Aby vás to napadlo, tak nepotřebujete Einsteina, Elona Muska a už vůbec ne Ondera. To je věc, co zvládnete odpozorovat za minutu v trendech a poradí vám to snad každý YouTuber. Sám jsem to udělal i pro tohle video. Právně. Dělat content. Jenom bych řekl, že tak jak to teďko říká Kerry, tak je to pravda, že to zvládne každý, protože každý kinder, který má YouTube kanál, tak má dobrý náhledáky většinou. Nicméně ono udělat to fakt správně, tak aby to trefilo většinu scény, tak je těžký jako prase. Ono se to jakoby fakt nezdá, ale udělat dobře náhledák, tak aby to trefilo co nejvíc lidí, docela těžký. Protože když to třeba přestřelíte, tak se potom může stát to, že jste demonetizovaný, že jo. A tak dále. No. Slepá opice bez rukou by zvládla editovat líp než ty. Necháváš ve videu chybný pokusy. Tak doufám, že se mi to teďka pustí. Mhm. Ale tak opate promluv. Máš brutálně dlouhý tichý místa. Tvoje intro je stělesněný peklo a tvůj basic střih děláš doslova v PowerPointu. To je tak bizarní, že jsem to nezvládl ani z prdele vymyslet do parodie o tom, jak být úspěšný na YouTube. Aby celý tohle stalo. Jenom bych ještě rád řekl, že tohle tomu prosím má říká kluk, který mu to daje mezi 15 a 17 rokama. Jo, že tohle to je docela takový zajímavý. Já totiž zjišťuju, že my máme možná jakoby podobný problém společně tady s Under, my jsme prostě oba dva boomři, který používají nějaký zažitý nástroje, který nám fungovaly, ale prostě ty vole, tak doba jde dál, že jo. No a hlavně jako prší ty vole moment. Jo, ale nebyl tak negativní, tak bych to chtěl ukončit jedinou fajn Onderovou myšlenkou. Vypíchnout pozitivní formou nedostatky velkých youtuberů, aby je mohli spravit, je něco, co si zvládnu představit jako reálně užitečný. I u mých nejoblíbenějších youtuberů jsou chybky, co mi na nich vadí. Vidím nějaký problémy dokonce i v mojí vlastní tvorbě. Otázka je, proč si to netvořil od začátku? Protože takhle to vypadá, jako kdyby si sem snažil běsile zachránit prdel a stejně. Špatnýho jména, co jsi udělal, se teď už jen tak nezbavíš. No to nemáš. Lidi na internetu mají sice paměť jako zlatý rybičky, ale kauzy si pamatujou všechny. Tady už přes rok neudělal žádný větší přešlap a stejně bude navždy jenom pirát silnic. Toto je strašně důležitý. V dnešní době, jakmile uděláte nějakou takovouhle věc, tak prostě si to lidi budou pamatovat. Prostě to tak je, jo. Já přemýšlím, jestli to můžu nějak připodobnit k sobě. Obávám se, že asi ne. Ale... Slovák je Maďar, Čech je Češko, všichni jsme stejníček, Klout je Pleško. Prosím tě, řekni mi, jaký máš ty, který dostaneš suba, ty vole. Ty si doufám, děláš ze mě fakt prdel, jako. To je takový ten donate, který potom mě lidi vymýšlejí třeba 2 měsíce v kuse, aby to potom jako konečně teda někde použili a zjistili, kámo, jsem král, jako jo. Já už mám suba, tak tím líp, tak pořád, tak jsem ušetřil 150 korun, ty vole. Ale teda tohle bylo fakt dobrý. Ať se teď budeš snažit šířit jakoukoliv pozitivní myšlenku, tak to kvůli tomu předchozímu chování nikdo nebude brát vážně. Všichni tě měli za idiota a tímhle videem si v tom lidi akorát utvrdil.
Yes. Tohle je krásný, no. Já mám totiž přesně pocit, že fakticky tyhletý tohodle toho brandu se už ten člověk nezbaví v životě. Jo. Protože kdyby byl aspoň jakoby trochu under chytrej, tak to, co udělá, tak nějak naváže na nějaký svoje další views nebo followy nebo tak nějak prostě, jo. A hold prostě je vidět, že když ten člověk začal se 3000 odběratelů a teďko má 3,5, tak je asi jasný, že prostě nikam jako se nepohne, jo. Je to prostě jako tragický jako pro něj. Ale hold, tak to občas jako bývá. Pak kdyby teda musím se přiznat, Kerryho jsem neznal a Kerry je teda docela týpek, no. Moc pěkný videa.